právě teď jsme v Tesku a jdeme nakupovat za stovku. Tažduška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa a dneska to bude něco speciálního a doufám, že i originálního. Předtím, než jsem tady tohle video začala natáčet, tak jsem se ani na YouTube nepodívala, jestli to vůbec někdo měl, ale doufám v to, že ne, že to nikdo nenatáčel ještě. A prostě jsem strašně líná, proto jsem se nepodívala, jo, jinak bych se asi podívala. Znáte moji lenost? Vysvětlím vám, o co půjde v tomhle videu. Asi už z názvu jste poznali, že v tomhle videu budu nakupovat. Jednoho krásného dne mě napadl takový nádherný nápad, nebo takový dokonalý, úžasný, originální nápad, chápete? Incredible, amazing, show-stopping, spectacular. A ten nápad byl, že jsem si říkala něco s 50 korunou a pak jsem si říkala, s 50 korunou, hodně věcí třeba stojí 50 korun a, nebo chápete, prostě to je málo peněz. Takže jsem si řekla stovka, zaokrouhlím to, není to hodně, ale není to taky málo. Prostě jsem si vzala stovku a řekla jsem si, že půjdu do Teska, není to reklama, půjdu do Teska a tam nakoupím co nejvíc věcí na párty. Nebo na nějakou oslavu, já to mám jako na párty pořád říkám, ale ono je to v podstatě na oslavu. No a budu se snažit teda co nejvíc věcí, aby to nějak tak vypadalo, kdyby fakt to byla párty za tu stovku, že třeba mamka vám řekne, tady máš stovku, nakup si to věci na párty nebo na oslavu. OK, teď vymýšlím kraviny, ale chápete. Kamarádka mě natáčela, děkuju ti za to, Naty, a prostě uvidíte sami. Právě teď jsme v Tesku a jdeme nakupovat za stovku. Krinček svině. My to teď natáčíme mobilem. Ne, jdeme prostě, jdeme dál. Jinak si vybíráme, nevím, že to takhle, musíš na šířku, ne? Aha, jo. Jinak ten obraz už je takhle. Jinak prostě strašně blízko. Co nejvíc věcí prostě musíme vybrat, pojď na ty. Co potřebuješ všechno na párty? Nebo když pořádáš nějakou oslavu a takhle. Počkej, jídlo, určitě jídlo a pití. Jo. No, jsme tady. Bananos, proč sem jdeš do cukru? Protože tady máš ty, jak se to jmenuje? Tady tyhle ty. No, to mám právě. Jo? Jenže to je drahý, na ty my musíme za co nejmín. Aspoň jedno. Jenže tak to už máme to, že jo? A to je to hlavní. My natáčíme mimo mobilem a nemáme jinou kalkulačku, takže víte, jak mám kalkulačku? Tuduška. To je správný, kdyby mě někdo viděl, tak si to počítám. To právě nějakou motolu tady. Musíme se nejít. No, ale máme 24 kůru. Máš to 50. No. Já potřebuji, ne, jdeme na jídlo a pít. Film. Jak to říš na party? Film. Za 30 korun, hele. Post na lásky. Kouzelný kolo to je. Počkej, je tady nějaký nový film? Asi ne, co? Tady v Tesku nový film. To je hezký náhodou. Na to jsem koukala jako malá, no. Jako žila pro malý, no. Já si myslím, že tam ta ženská mě jde seřvat. No právě, a to čím, víš? To nemusíš říkat, prostě držíš si mobil, jenom a koukáš se na nějaký video třeba. Je to seště, jo, jasný. Koukáš se na nějaký video. Prodej, víš? Tady jsme správně. Co? Ty máš nejlevnější věci. No právě, a proč? Ukaž mi takové spotřeby. Ty chutí karamel. 5.10.2018. To ještě nebylo, viď? To ještě nebylo, je únor. Vezmeme tamhle ten, ne? Co je to trapný, tady stojíme prostě u výprodeje. To nevadí. To jsem já, čau. Potom to spočítáme najednou. Tak to je trafný. Ježiš, nějaká ženská, jde, dělej. Pojď pryč. Vzala jsi nějaký? Co nevzala, jo? No tak protože tady to je za kolik. Třeba to pojď vrátíme tady tohle. Proč je právě na párty nejvíc? Ty místo tohle vezmeš film? A ne to. No právě, že ne? To se právě, tohle se právě je na párty. A ty prostě vrátíš, že to je nějaký film. To je nápad. Na párty. Yeah, with you. This place where we can go, where
Party s vodou. Šáňo. No jasný, tak to bude stát stovky, ne? No Šáňo je fajn. Jsme úplně někde v háji. Za 44 korun, to je dobrý. No, tak tady toto, tak to už je všechno, co máme. No a konec, no. A já potřebuji co nejvíc a nejmín, že za nejmín. Tak jsi měla dojít do Bebka. Tam máš hodně těch jítík. Tam máš nějaké jídlo? Ne, ale na pár ty věci. Jako jsi nazvala věci, ne jídlo, že jo? Já si vezmu Hello Kitty. Party, jo? Já vím. To bude taková dětská party. Stejně nikdy, to je jedno, to bude dětská party. Koupíme malinký, levný, jo. Cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you. To stejně jí se držíš potom sama. Já vezmu tady třeba Flix. Tak to jsme na dvoje, jakože jsem nejsem forever alone. To už bude jídlo všechno, ne? Mňam, mňam. Vezmeme na party. Můžeš jít tak, jak se víš. Já to na nás budu party, aby to jakože lidi zaujalo, chápete? To se nesmíte na mě zlobit, ale prostě za stovku moc nejde. Jsem zjistila. Ale jo, pěláte v party. Díky tomu, ale. Ale za stovku toho prostě nejde. Jsme vidíte, že... Jsi nějaký moudra. Ty peníze. Já nevím, co říct. Prostě, že se musí dovážit peněz, protože jenom stojí strašně moc peněz. Bez peněz nejsou party. Jo, až budete mít nějaký oslavy, jo, na rozměnový, tak si važte toho, co má. Protože je to drahé. Hartyčink, ne Ani. Ne. Tak tohle. A já jsem vzala tyhle ty grahamové tyčinky. Grahamové, to musí stačit. Ne, vím tyhle, bhele. To už není dostatky. No to už není party, už to nosí nějak jinak. A jestli jsem měla dobrou nadávat, že to není party, tak jim řeknu. Vzala jsem místo grahamových tyčinek Bohemian. No tak schválně, co byste uvítali víc na party? Go. Jakože se fotím. Don't call me, I don't wanna talk to you. I'm better off not talking to you. But why are you trying to hold on, to hold on, to hold on? Wanna take a different lane, wanna play my own game. And I don't need your hair, so... Budu doufat, že to bude do stovky. OK, jak jste mohli vidět, tak nešlo to úplně jakože dobře, protože za stovku v dnešní době si asi tolik věcí nekoupíte, jak jsem předpokládala, jsem si říkala, stovka dobrý, nope, ne. Každopádně jasně, zkusila jsem to, tady mám nějaký talíře, takže ty si vezmeme a teď si na to dám ty věci, které jsem nakoupila, které jste možná nějak všechny viděli na tom videu. Jinak se omlouvám, že to bylo všechno točený iPhonem, ale šla jsem tam po škole a nechtěla jsem sebou tahat do školy kameru, fakt ne. Nakoupila jsem si Haribo marshmallowny, dva Haribo marshmallowny. Jeden stál 5 korun, takže tyhle ty stály 10 korun, to už máme 10 korun pryč. Uložím to tady na talířek. Dál jsem si koupila tohleto barevné sypání. Já nevím proč, prostě na to řekáš, že to na pár stranou slovu a vypadá to tak, ale prostě řekněte mi, když nemáte žádný cukroví nebo tak, na co potřebujete tady tohle? Možná tak na zmrzlinu třeba nějaký takovýhle zdobení, ale proč? Nevím. Prostě vypadá to cool. Prostě když se na to podíváte, řeknete si oslava party, tady zdobení. 25 korun, takže 10 korun a 25 korun už máme pryč. 35 korun! Jo, to byla těžká matika. Dámy a pánové,
ještě můžeme utratit 65 korun. Jenže, jak já jsem točila tím mobilem, jak jste mohli vidět na videu, prostě jsem si vzala tam tu kalkulačku a nakonec mě to bylo strašně trapný počítat jí takhle s kalkulačkou v Tesku. Dobré. Já stejně počítám na kalkulačce, víte co? Klasika. Ne. Takže jsem to prostě nějak odhadovala, kolik by to tak mohlo stát, fakt jsem to nepočítala, jo? Tady mám nějaký pitíčko, relax, multivitamin a je tam na to Mediapool a protože já jsem vždycky Mediapool zbožňovala, když jsem byla malá, tak tam prostě Mediapool nesmí chybět na oslavě. 9 korun, 44 korun pryč, za tady to dáte 44 korun, Nesmí chybět, ano, já vím, že jsem v tom videu říkala, že prostě jsem chtěla vzít jiný, ale tyhle ty slaný tyčinky jsou prostě, jasně, na ty, měla si pravdu, tady tohle nesmí chybět. Dávám to na talíř, 20 korun, takže to už máme 64 korun pryč. Mám tady dál Twix. Protože může být na nějaký oslavě, nebo takhle musí být nějaká taky sladkost. Dobře, už tam nějakou mám. Tady jedno, prostě je Twix, normální sušenka, která byla nějak, myslím, i ve slavě. 10 korun! Takže to už máme 74 korun. Já jsem totiž natáčela, jak jsem to platila, ale ještě jsem vám to tam nedala z důvodu, že teď můžete hádat dolů do komentářů, jestli jsem ten rozpočet přesáhla, anebo ne. Sváně hádejte do komentářů, anebo můžete tady hlasovat. Takže teď hlasujte, dávám na to pár sekund. 5. 4, 3, 2, 1, doufám, že jste hlasovali, jestli jsem fakt platila 100 korun nebo ne. Dál, tady nesmí chybět popcorn a tentokrát tenhle je z příchutí karamelu. Bylo to ve slevě, takže musela jsem říct, že ano. Za 11 korun, dámy a pánové, to už máme 85 korun pryč. By se nezdálo člověku, co? No a blížíme se ke konci, dámy a pánové. Mám tady Birel nealkoholické osvěžení. Počkej, tady je to česky, sorry Slováci. Birel nealkoholické osvěžení, limetka a malina. Yes! sakra, prostě tady. Takhle, jsem číšnice, ježiš, já bych byla špatná. Stál 20 korun. Takže to dohromady stálo nějak 105 korun. Ale když jsem to platila, tak to tam ukázalo 104 korun. Možná jsem se přepočítala. Prostě 105 nebo 104 korun. Máme tam 63. Prosím. 84, ani to je krásné. 104. Prosím. Protože 4 koruny. A už jsem začala být. A takhle. Lidi, kdyby jsem nekoupila jedno tady tohle, protože já jsem si dělala srandu, jo, jakože mám kamarády, chápete, tak jsem vzala dva, prostě, kdybych nevzala dva, kdybych vzala prostě jenom takhle jedno, tak jsem mohla to mít do stovky, úplně fakt nechápu, jak jsem to mohla odhadnout, protože já jsem to fakt nepočítala, přísahám, že jsem to fakt nějak nepočítala, jsem přesáhla fakt jen o 5 korun, to mě celkem překvapilo, třeba si otevřít tady tohle sypání, že prostě k čemu mi to je, ale je. Teď jsem to rozbila. Je, sorry. Sypání, jo, na párty nesmí chybět. Možná si tady vezmu pitíčko, to bych mohla, že ano. Já nevím, prostě, jestli vás tady tenhle content bude bavit, tak mi prosím vás do komentářů můžete napsat, na jakou akci nebo na co dál mám vybírat, jakoby takhle z dostovky nebo do dvoustovek dáme, asi spíš dostovky, ono je to zajímavý celka. Já nevím, na co se ještě dá, jako na párty, na oslavu, to už teď jsem měla, takže co by ještě šlo? Prostě oni to můžou být i věci, jo, nemusí to být jenom jídlo a takhle, může to být cokoliv. Cokoliv vás napadne, na co mám nakupovat věci dát. Tady to ani nevím, jestli vypiju, ale tak okej, já si vezmu tady tohle. Protože prostě můžu. To je strašně dobrý. A prostě to byla challenge, že si dokážu do stovky nakoupit na party nebo oslavu. Takže mi do komentářů nebo tady můžete zase hlasovat, napište, jestli jsem to splnila a jestli ta party by aspoň trošku stála za to. Může to být oslava jenom pro dva, nemusí to být pro několik lidí. A tady to si myslím, že by pro dva bohatě stačilo. Počkejte, ještě se nabumbám. Můj život je tak smutný. Prostě doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že prostě nebudete psát hejt komentáře a že prostě řekněte Ani, neboj, Ani, zvládla si to. Okej, Ani, nebereš, buď silná, tak jo. A už nemám slova, co já natáčím za videa. To bylo všechno, pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte hodit like, odběr, komentář a můžete sdílet tohle video. Už mi nezbývá nic jiného, než předat slovo Ani
do budoucnosti. Tentokrát zdravím Elišku, Domču a Vanesku za to, že mají zaplý mé notifikace. Moc vám za to děkuju. A pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře hotovo. To je úplně všechno, přeju všem hodně štěstí. Mějte se krásně a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi. No nic, já dotočím další video. Čus!